plasty. Krásně vyzdobený. A to je naše vlajka. Už vidíte. A máme, ježiš, nechceš mluvit ty. Nevím, tady máme napsaný náš název, aby bylo prostě vidět. No, tady z druhé strany, tady takhle, tady vidíte, to je speciální solární panel, který dodává teplo. Tady všude jsou rozvádění, to je takový to rozvádí teplo všude kolem. Dobře. Pak tady vidíte ty pádla, to jsou speciální automatický pádla, který pohání ten solární panel. A tady vidíte tu schodu barev, tady vidíte, že pádlo je modrý a židlička u toho je taky modrá. A naopak žlutý a žlutý. No, tady vidíte, když se tam kouknete, tady je štít, který všechny vyděsí, když jdeme proti němu. No, a tady jsou ty plachty. No, a tady jsou náhradní pádla. Tady, 3. Tady zase žlutá, modrá a žlutá. Bylo sedělo. No, to je asi všechno. Paráda.